Dobrý den. Dnes zjistíte, co to znamená majstrštyk a jak udělat věci jednodušší. Tohle jsou události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 19.6. Jaroslav Faltýnek se oženil a na Česko udeřila tropická vedra. Náhoda? Nemyslím si. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Muž prohodil dlažební kostku oknem auta brněnských strážníků. Než začnete vynášet zbrklé soudy o útoku na veřejné činitele a státní majetek, vemte v potaz, že prohození dlažební kostky oknem je v Brně prakticky kompliment. Odcházející ministr se chlubil nezdaněným vínem, přišla nekompromisní kritika. Ano, jsme sice možná národ pivařů, to, na čem však nejvíce tratí naši ministři, jsou zpravidla právě nezdaněná vína. Češi si ubírají i na kvalitní stravě. Na nákupech podle ekonomů šetří v celé Evropě nejvíce. Další šokující novinka. Češi ví, co je to kvalitní strava? Obsah košíků v supermarketech totiž většinou působí jako doplňování zásob do jaderného bunkru říznuté vlhkým snem sedmáků, co pořádají LAN party. Májka, špek, gumíci, 76 satranek, 15 konzerv s vepřovým masem, karton Red Bullu a jedna osamocená mrkev. Což je pravděpodobně ta položka, na které teď začínáme šetřit. A pojďme na hlavní zprávu. Angličtina má takový hezký idiom. Big shoes to fill. Což zhruba znamená, že vás čeká příliš velký úkol, nebo se od vás příliš mnoho čeká. A nejhorší je, když se od vás příliš mnoho nečeká a stejně je to pro vás příliš těžké. Ano, ten pán v obří botě je končící ministr zemědělství Zdeněk Nekula. A ano, je to debilní for, ale taky jsme mohli začít tím, že mu uletěli včely, že jo? Je to už skoro týden, co oznámil svoji rezignaci, která má tak trochu zakrýt, že ve vládě jsou mnohem větší adepti na vyhazov. Přesto je s jeho koncem docela zábava. Tak například jsme se dozvěděli, co byla pro lidovce, kteří Nekulu nominovali, poslední tečka. Praštil mikrofonem, aby nadal zemědělcům scéna, kvůli níž skončil ministr. Není to ten nejhorší mic drop v historii? Před zemědělcema? Ty tam nejspíš sedí doteď a tvrdí, že za to může špatný počasí. Vůbec nejrostomilej se ale Nekula do historie zapíše svou aktivitou v otázce zdanění vína. Pro připomenutí, vládní balíček, takový ten konsolidační balíček, zvýší daně skoro na všechno. Tedy až na víno. Vinařská lobby uspěla, vláda vycouvala z daně z tichého vína. Což je věc, na které se podíleli moravští poslanci napříč všemi stranami. Dokonce i ministr zdravotnictví, kterému by možná mělo vadit, že se mu národ pod rukama uchlastává k smrti, je s nulovou daní na víno v pohodě, protože jedno pivo je v pohodě. Válek hájí zachování nulové daně na tiché víno. Jedno pivo není problém. Experti nesouhlasí. Když odhlédnu od toho, že Válek chce, aby lidi pili pivo, a proto nechce danit víno. Věděli jste, milé děti, že třeba marihuana je taky relativně v pohodě? A proto vám od nového roku zlegalizujeme heroin. Já nevím. Tiché víno obhajovali dokonce i ti, kteří podle bájných legend nezemřeli, ale stále spí, kde si uprostřed hory a čekají, až bude národu nejlíp, aby mu mohli rozdávat dávky. Totiž sociální demokraté. Chlastat se může, řekl sjezdu Špidla. Škroma chájil tiché víno bez daně. Že se chlastat může, je docela jasné, jinak by ČSSD dávno ztratila důvod existence i voliče. Nicméně, tohle všechno jsme říkali jen pro ilustraci, že udržení výjimky pro tiché víno fakt nezařídil odcházející ministr zemědělství Zdeněk Nekula. Což mu jde jen k dobru, protože se téhle výjimce poslední dva měsíce všichni smějí. Tedy všichni, kdo nejsou z Jižní Moravy. A přesto se k tomu odcházející ministr z nějakého podivného důvodu hrdě hlásí. Tady vám ještě může připadat, že to myslí ironicky. Ale kdo jste ho někdy viděli v jakémkoliv rozhovoru, tak víte, že ironie se nachází v trochu jiné dimenzi než Zdeněk Nekula. A to trvale. Bych se nemohl vrátit, bych nemohl jezdit na víkendy domů. Tak dobrá zpráva je, že víno se nezdanilo a Zdeněk Nekula může domů. Je to ale zhruba jediné místo, kam ho ještě po tom vládním angažmá pustí.
Byl to jako docela majstačný, to musím jako znát. No tak, když ještě v úterý v 6 večer ještě úplně obě zdanění a v 11 večer už nebylo, že jo? No. Kdo umí, umí. No vidíte, tak proč vás odvolal? Tenhle rozhovor je ultimátní castingové video pro žádost o roli kukolda v průměrném internetovém pornu. Ten výraz, kdy se usmívá nad vlastním úspěchem, který není vůbec jeho a navíc tím ničeho nedosáhl, je přesně ta škála emocí, která tuhle roli vyžaduje. Jisté je, že ať nezdanění vína kritizuje kdo chce jak chce, vláda z toho za žádnou cenu nehodlá uhnout. Když jsme měli 3 sazby, 21, základní sazba, 15 a 10 snížené sazby, tak neustále vedete diskuzi o tom, co patří do té jedné snížené sazby a co do té druhé snížené sazby. A vláda si s tím vždycky hrála, to jsme viděli v tom minulém období, pak v tom byl zmatek. No, tak ještě, že teď v tom nebude vůbec žádný zmatek a všechno je křišťálově čistý a jasný. Stát řeší už i citron ve vodě. Čistá kohoutková v hospodě DPH 12% s ovocem 21%. Ano, vláda aspiruje na cenu nejhoršího barmana ever. Dáte si vodu a jakmile do ní někdo hodí kousek citronu, voilà, zdraží to o 9% plus cena citronu. Ale třeba taková máta je úplně v pohodě. Rezort materiál dodal, že aplikaci snížené sazby ale nebrání přidání dekorace do sklenice nebo na sklenici s kohoutkovou vodou, například lístek máty. Takže v překladu nám vláda říká, jestli to s náma chcete přežít, tak žádný ovoce, nebuďte moc zdraví, dřív chcípnete, všechno to bude snazší. A nebo prostě chlastejte. To bude vůbec nejjednodušší. A pojďme na komentárium. Garden Gaming. Luďku, nechcete si trošku stlumit intro? Chceme. Maličko. Že jo? Chceme, no. Maličko stlumíme. Bečka Jaroslav. Vítej v Americe, velký H. Včera to bylo na 100%, dneska 0. Kdyby Česko mělo takového prezidenta jako Trump, je číslo 1 v Evropě. Trump. Trump. Jo. Určitě. Trump. A kdyby měl Trump voliče, který umí napsat jeho jméno správně, kde by dneska Amerika byla? Ozon píše, podle mě, vy si prostě jenom nedokážete představit, jak trapně se asi cítí miliardář a bývalý nejmocnější Američan, když si má jít do obchodu koupit toaletní papír. Donald se jen chtěl vyhnout tomuto pocitu trapnosti a tak si prostě nanosil z práce k sobě domů stará lejstra, aby nemusel věčně někde schánět toaleťák. A měl si až do konce svého života do čeho utírat zadek. To je geniální vysvětlení a ty by si za ní měl dostat nějakou cenu. Nicméně možná za ní dostaneš nějakou cenu, když budeš v naší speciální rubrice pro předplatitele, kam se teď odebereme a ve které vás seznámíme se zprávou, kterou nám doporučili naši předplatitelé. Mějte se hezky a tady jsou videa, tady jsou komentáře a tak dále. Znáte to a dávejte na sebe pozor.